Hola, ¿cómo están? Yo soy Viola Verca y nuevo video de hoy es mis cosas de koncert Violeta Live. Takže já vás vítám u dnešního videa a dnešní video jsou teda moje věci z koncertu Violeta Live. A tohle video jste strašně moc chtěli, protože jste si o něj psali každý den. Což mě teda už trošku štvalo osobně, protože já jsem psala všude, že prostě bude, ale buď prostě mi selhala paměť v mobilu, nebo nešla Wi-Fi, nebo prostě nebyl čas. Už to nebudu nějak zdržovat a můžeme jít na to, takže já bych začala od toho nejlevnějšího a to byly vlastně plakáty, které už jsou na zdi, možná tady vidíte za mnou už nějaký, takže já vám jdu je natočit. Tenhle ten plakát je velký jako 8 a pětkových papírů stál 5 euro. A tady jsou vypsané všechny evropské koncerty druhé části. A je tady i Frankfurt. Samozřejmě. A pak tady mám dva plakáty, které stály 10 euro, ale společně, takže prakticky jeden taky 5 euro. A tady jsou taky natisknutý podpisy všech. A tamhle je Týnin. Dál tady mám věc za 10 euro. To je tato klíčenka, která je strašně pěkná. Je tady to logo Violeta Live, je stříbrná a zezadu tam má ty iniciály Disney. Nevím, jestli to bude dobře vidět, ale snad jo. A má takovouhle karabinku vlastně. A ta stála teda 10 euro. Dál tady mám tuhletu kartičku, která je na krk vlastně. A má to i tu klíčenku, nebo provázek, nebo jak to mám nazvat. S logem Violeta Live, jak jste si mohli ovšimnout. A zepředu, ona je taková jakoby 3D. Ty srdíčka jsou takový 3D, to pozadí a zezadu jsou napsané všechny evropské koncerty jakoby v druhé části. A ty, co byly jakoby na té první části, tak tam mají jiný, ty města napsané. A ono se tomu v originále říká pas, jenom Češi a Slováci tomu říkají kartička, why not. No a ten pas stál vlastně 10 euro. Pak tady mám tuhletu vlajku, která stála opět 10 euro. Je taková prostě strašně hezká. A nevím, co k tomu mám říct, prostě stála 10 euro a tu vlajku si kupovalo strašně hodně lidí, protože když jste se podívali za sebe, tak tam prostě s ní takhle všichni mávali. Pak tady mám tenhle ten šátek, nebo čelenku, nebo jak to mám nazvat a jestli jste koukali na moje video z Violeta Live, tak víte, že to tam měli všichni takhle, i já. A z druhé strany je to úplně stejný, je tam prostě Vio ze třetí série a takhle to logo Violeta Live. A je taková, jakoby, takovej ten klouzavý materiál, jestli to znáte, a ta stála teda 10 euro. Poslední věc, která stála 10 euro, je tato kapsička. Já to používám na telefon, ale ono se to může používat asi i, nebo můžete to používat jako i na, jako peněženku, nebo můžete si prostě do toho něco dát. A u toho byla taky takováhle klíčenka, ale ne růžová, byla u toho fialová. Zezadu to je takhle fialový a je to na zip. A je to takovej ten hadrovej materiál, nebo jak to mám nazvat. Dál už tu mám věc, která stála 15 euro a to je tato kabelka, která je ze stejného materiálu i ona stejně vypadá jako ta kapsička. A je to přes hlavu a může to mít asi i normálně. A je tady vlastně na zvětšení a na zmenšení ta páska. A prostě to vlastně nedalo nějak zavírat nebo něco a já jsem si tam předělala suchý zip.
abych to mohla nosit i normálně ven, aby mi z toho něco náhodou nevypadlo. A prostě strašně se mi to líbilo. Tohle to jediný teda stálo 15 euro a pak už tady mám věc za 20 euro a to je tenhle ten soundtrack, který se prodává vlastně i normálně, ale v originále se to jmenuje Violetta in Vivo. V Německu to prodávali jako Violetta Live in Concert. Tady je vlastně samolepka, jakože je to z Violetta Live a když si to koupíte na Violetta Live, nebo když jste si to mohli koupit na Violetta Live, tak tam je teda 5 bonusových písniček, který normálně teda nekoupíte a je tam dohromady teda 25. Já to zkusím zaostřit nějak. A zevnitř to vypadá takhle, ale já mám CDčko v rádiu a nechce se mi to vyndávat. Takže soundtrack Violetta Live in Concert, který stál 20 euro. Dále tu mám další věc, která stála 20 euro a to je tato šála, která je taková prostě hovoučka a po celý té šále je takhle to logo Violetta Live a z druhé strany je to je růžový kožíšek a je strašně teplá a ona se hodí na zimu a já ji nosím ven, protože už je docela jako zima a ono má za chvíli začít i sněžit. Takže šála za 20 euro. Ale jsem si za 20 euro koupila tohleto bílý tričko. Tady je vlastně Teeny nebo Vio z třetí série a tady je logo Violetta Live. Je to teda obří velikost. Ono to je 164. Ne, ona to je 152, tady to. Ona to je 152 a ona je strašně veliká. A má to i originální Violetta Live cedulku. A to tričko teda stálo 20 euro. To je skoro všechno, co stálo 20 euro a pak mám ještě jednu věc, ale to vám ukážu až na konci videa, protože je nejdůležitější, ale dál tu mám věc, která stála 25 euro a to je další tričko, ale s dlouhým rukávem. A tohle je teda, to je ta 164. To je 164 tohle a je to úplně strašně totálně veliký. Že to mám fakt až ke kolenům, jak noční košily a takhle je zase Teeny z třetí série a logo Violetta Live. A skoro poslední nebo poslední věc, co jsem si koupila, je mikča, kterou jsem strašně moc chtěla. Strašně jsem se na ní těšila a je tady vlastně, je růžová a je tady to logo Violetta Live. Stála teda 35 euro, byla ze všeho nejdražší. Má to i kapucu zezadu a zezadu není nic a to je 152, jo, to je 152 a ta je mi teda taky volná. A každý, kdo měl VIP Gold, Silver a nebo Bronze, dostal tuhletu krásnou Violetta Live taštičku, ve který byl VIP program a tamhle ten plagát, co mám za sebou, to je official poster tour, nebo jak se tomu říká, prostě oficiální tour poster a tady dole jsou podpisy natisklý jako na těch normálních a to bylo teda zadarmo a ještě v tom byl ten VIP program a já tu taštičku, ten plakát i ten VIP program mám dvakrát, jelikož babička měla se mnou to VIP sobě a ten VIP program vypadá prostě nějak takhle. Jsou tam obrázky z Violetta Live a k tomu jsou hlášky, které jsou napsané německy. Libre soy. Tohle je před abrazami Veras. A já mám strašně ráda tenhle ten nápis, tam je napsáno Liebe jetzt und hier, žít tady a teď. Tady jsou napsané všechny koncerty, které byly v Německu a je tady i Vídeň napsaná. A takovýhle obrázek, kde jsou dole taky podpisy natisklý. A to je ten celý VIP program. A kdo byl na Violetta Live, tak určitě ví, že při konci písničky
en mi mundo padaly z nebe, nebo tam prostě sršely z nebe úplně takový ty papírový srdíčka fialový a já jsem si jich tam nazbírala strašně moc. Prostě mi to z toho vypadává. Který mi padaly úplně všude, i mi to samo napadalo do tašek. A to vypadalo nějak takhle. A prostě, když se uvědomím, že tohle všechno je z toho koncertu, z toho dne, kdy se mi splnil sen, tak je to neuvěřitelný a úžasný. A jako poslední věc je deník, který stál 20 euro, koupila jsem si ho tam ve fanshopu a nechala jsem si ho podepsat na meet and greet, kdyby nebylo mý nejúžasnější babičky na světě, tak to meet and greet nemám, protože když máte VIP silver nebo bronze nebo nejste VIP, tak prostě se tam nedostanete. Jenom když si koupíte VIP gold, tak to máte v té ceně, to meet and greet, a jak kdybych neměla takovou babičku, tak se tam nedostanu. Jelikož ona se znala s nějakou tou sekuritáckou službou nebo co, tak mě tam dostala a tentokrát na tom meet and greet byly Kande, Alba a Tiny. A bohužel nemám fotku, protože jsem šla poslední a nestihla jsem to, ale je mi to jedno, protože mám podpisy a úžasný zážitek, ze kterého se mi chce brečet. To bude vše z dnešního videa a já doufám, že se vám tohle video líbilo. Ještě bych vám tady vyprávěla hromadu věcí, protože Tiny má dobrý srdce a bylo úžasný vidět na pódium a všechny herce. Vlastně to nebylo ani 5 metrů, co byly prostě ode mě. Ta druhá řada prostě, první, druhá řada má úplně strašně krásný výhled a já na to nikdy nezapomenu. Mohla bych vám toho tady vyprávět stovky, ale já chci udělat zvláštní video, který se bude asi jmenovat plánovaně Memories de Violeta Live, jakože moje vzpomínky, nebo nějak tak, ale to si chci nechat nejdřív vyvolat nějaký ty fotky a pak vám budu tady mluvit o tom, jaký z toho mám zážitky a tak. A já doufám, že se vám tohle video líbilo a mějte se úžasně skvěle krásně a bueno, čau!